Hej, už dal odbrtnou plešunovi? Jo, jasně. Cože, plešoun je blbej. Musíš ho porazit, řekl, že je plešoun nejlepší, chápeš? Jo, chápeš? Jo, chápu, dobrý, tak čau. Kdo uctívá plešouna je nejlepší, takže to vyhraju. Ty jsi řekl, že plešoun je nejlepší, tak to prohraješ. Mě nikdy netrefíš. Co jsi to řekl? Přece, že je plešoun nejlepší. Tak to teda není pravda. Tak pojď ty malá svině, mě nikdy netrefíš, protože jsi řekl, že plešoun je blbej, takže jsem zapl Ultra Instinct, takže kámo, sorry, mě nikdy netrefíš. Není pravda. To vyhraju. Proč? Já vyhraju. A vyhrává tým plešouna.